Nazdárek, hezké ráno, sledujete Snídani. A v té už je ředitel vývoje Michal Reitler, hezké ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Co vy byste popřál televizi Nova, když jsme u toho, teď jsme viděli ty přání? Asi bych jí popřál, aby pořád dokázala lidem svítit do dne v každou hodinu, kdy si lidi zapnou. A jak vybrat lepší místo než Snídani, která rozsvěcí ráno lidem 30 let? Dobrý, tak tohle si začíná. Myslí ředitel vývoje, to je dobrý, jo? A se vracíme zpátky nohama na zem, potom jsme tady měli pana ředitele zpravodajství, který nám řekl, že nás nahradí avataři. Michale, já si pamatuju, protože velké téma pro televizi Nova je rozhodně platforma Vojo. A pár let zpátky mi kamarád říkal, že v jednom deníku dělali takový průzkum, že za obsah je v Česku ochotno platit přibližně 50 tisíc lidí. Co se za ty roky změnilo? Protože najednou jako Češi jsou ochotni za obsah platit. Všechno se změnilo. Ono se vlastně jako změnil nástupem platform, se změnil přístup divákovi, kdy vznikla nabídka, že si divák sám rozhodne, kdy si pustí věc, jakou si pustí a kde si ji pustí. Ta svoboda volby. A tu svobodu volby, ona ještě narostla přes covid tím, že najednou jsme byli všichni odkázáni do svých obejváků a ložnic a svátečně jsme se chodili podívat do dětského pokoje, když jsme byli zavřeni v celém tom našem jako mikrosvětě. A v téhle době se maximálně otevřela možnost lidí, že chtějí si vybírat obsah, jaký si sami vyberou, kdy si ho vyberou. Na druhou stranu, já pořád si říkám, že má velké kouzlo vědět, že začíná v 20 hodin nějaký pořad, na který se sejde celá rodina a celý den ví, že přesně v ten moment usednou k televizi. Teď už 20:20 teda. No jasně, ale prostě jakože vlastně začíná nějaký ten pořad v určitý čas a všichni se sejdou. No to oni jsou to vlastně dva principy, protože televize spojuje. Televize je okamžik, kdy všichni víme, že v 8:20 se stane ta věc, u který se sejdeme celá rodina, těšíme se na to a završí to náš někdy třeba nepříjemný den a je to chvíle, kdy sdílíme nějaký společný zážitek ve společném prostoru. Platforma vám nabízí jiný způsob zážitku, to je, kdy máte náladu a podle té nálady si volíte obsah, čili je tam jiný typ svobody, je to taky, znáte ten problém, že hůř se vám sdílí zážitek s někým, že vy nikdy nejste ve stejné fázi rozkoukanosti. Třeba viděli jste první díl Metody Markovič? Ještě ne, tak si na to chystá. Nemůžete si povídat s někým, kdo už to první, ten první díl viděl. Jo, a zítra je tam druhý. Čili tohle dělají platformy, že vlastně vždycky ta otázka začíná, už si, kolik si viděl dílu? Dva, aha, tak nic. Tak až uvidíš tři, tak se spolu budeme bavit. Čili vlastně oni jsou to dva různý životní styly. Televize vám umožňuje vidět něco se všemi v jednu chvíli a pak si o tom se všemi povídat. Platforma vám umožňuje sdílet to s nejbližším, když se rozhodne teda na vás počkat a nepustí se to třeba o den dřív. To taky znáte. A bylo od začátku tedy myšleno tak, že ta platforma bude vznikat s tím, že tam budou ty originální kusy, které tam dneska jsou, ty minisérie a podobně? No, platforma vznikla dávno, teda myslím si, že 2011. Já taky mám pocit. To je opravdu jako veliká historie. Ale v zásadě ten největší boom byl odstartován okamžikem, kdy jsme nabízeli divákům možnost pustit si věci, které mají na Nově, o týden dřív a bez reklam. To je opravdu jako zásadní moment. Pak tam vstoupila ordinace veškerou svojí silou a Vojo originály se připojili hnedka následně jako exkluzivní obsah, který, když si prostě platíte nějakou službu, tak máte dostávat důkaz, že děláte dobře, že dostáváte něco, co jinde nedostanete. Je to vlastně jako obdoba kina. Zaplatíte si a dostanete něco exkluzivního, co se týká nějak vašeho života, co je české a co je kvalitní. Jak moc v tom roce 2011 to byl odvážný krok udělat něco takového? Protože když se na to dívám z dnešního pohledu, tak bych si říkal, dneska už to přeci nejde. Ta konkurence je tak obrovská, že vlastně i to mi přijde, že je vlastně odvážné od televize Nova vlastně jako na tom trochu vůbec být a ještě na něm je takhle úspěšně. Ale když se vrátím do roku 2011, tak byl to krok do neznáma? Nevědělo se, jestli to bude fungovat, nebo se počítalo s tím, že to bude mít takový úspěch? Jak já si to pamatuju, tak to byl krok spíš opatrný. To znamená, je dobré začít pracovat vůbec s tou SVOD platformou, čili s nějakou videotékou, kam vy si můžete vstoupit a najdete si tam v archivu vaše oblíbené pořady. Ale bylo to opatrný, jako když jsme se učili internet, jak s ním vedle televize pracovat. Chvíli jsme to vnímali, že to konkurence, pak jsme zjistili, že je to vítaný doplněk. A s tou platformou, s tou videotékou, ona je to vlastně videopůjčovna, kam si vstoupíte a máte tam videokazety a vyberete si, co byste rádi. No a tehdy v tom 2011 to především byla nabídka hitu televize Nova.
Když se tedy podíváme na uplynulý rok 2023, co byl ten největší hit? Největším hitem 2023 se stali Extraktoři. S opravdu jako s mimořádným ohlasem u diváků. Předpokládám, že je zaujala autenticita celé té věci, výpravnost, akčnost, zároveň ta žánrovost, která je strhující, tak ale pomáhá odvyprávět příběh, který je inspirovaný skutečnou událostí a to má svoji váhu. Zároveň vypráví příběh lidí, kteří neváhají se postarat o to, abyste se dostali domů, když se dostanete do potíží. Čili myslím si, že vlastně tato jako komplexnost celý té věci, že se nás to týká, ten příběh, může se stát, bohužel, a stane se zase někomu, že se dostane v cizině do zahraničí, že tu existuje stát a že tu existují lidé, kteří jsou připraveni prostě zasáhnout a pomoct vám domů. Ačkoliv na to nemají prostředky takový, jako třeba mají velké země. Michale, podle čeho se rozhodujete, jestli se něco natočí nebo ne? Máte na to nějaký mustr vlastně, že chcete, ať tam je tahle emoce, tabulku, ať tam je prostě skutečný příběh, něco vlastně, podle čeho dokážete predikovat, že má to velkou pravděpodobnost na to, že to bude úspěšné? Především se to musí týkat našich diváků. Musí jim to být blízké něčím, co žijí. Když jsme se pustili do minisérie Iveta, tak jsme se do ní pustili, protože Iveta divákům v jejich životě chybí. Je to někdo, kdo jim chybí, s kým mají spojené příjemné časy, s kým mají spojené svoje dorůstání. Když jsme si vybírali minisérie Guru, tak zase se týká našich diváků tím, že je to nebezpečí, který že nám hrozí trvale. To znamená, že ve chvíli, kdy se cítí nekomfortně, mají podlomené sebevědomí, můžou potkat náruč, která místo, aby je objala, tak je začne dusit. Extraktoři je příběh dívek, které odjedou na trip a dostanou se do potíží. Čili vlastně ta látka vždycky v sobě musí nést nějaký dotek s životem, který diváci žijou a nějak se jich může týkat. Podobně jako teď nově metoda Markovič, čili nahlídnout do života vyšetřovatele, který vstupuje do prostředí, do kterého fakt nikdy vstoupit nechce a on tam vstupuje proto, aby svět, jak on sám říká, byl o něco méně ošklivý. Říkám si, jenom podle toho, co jste tady vyjmenoval ty projekty za poslední roky, to zároveň znamená, že vlastně díky Vojo do českého filmového průmyslu přiteklo spoustu peněz. Je to tak, že vlastně jako projekt Vojo zároveň podporuje ten filmový průmysl a může se rozvíjet? No tohle je na tom opravdu pěkný, že tím razantním vstupem Vojo na trh se stalo, že došlo k velké podpoře výroby českého obsahu. Jednak obsahu a jednak je to spousty práce pro české profese, které jsou fakt na špičkový světový úrovni. Maskéři, kostyméři, kameramani, zvukaři, komplet, celá ta naše industrie je plná opravdu jako mimořádně šikovných lidí. A po tom covidovém období to bylo fakt velmi špatný, že vlastně ten nástup Vojo i přinesl velké množství práce. Zároveň i pro herce, protože se můžou ukázat zase v úplně jiných rolích a mají jiné možnosti před sebou. Co dalšího chystáte pro rok 2024? Metoda Markovič je venku. Máme radost, je to vůbec nejrazantnější nástup zatím Vojo originálu, jaký jsme zažili, je kolem toho obrovský zájem. Brzy bude venku druhý díl, má to 6 dílů, čili a protože tu minisérii znám velmi teda dopodrobna, tak se dost těším, čím si projdete, protože je to čím dál tím intenzivnější, čím dál tím naléhavější, čím dál tím lepší. No pak nás čeká závěrečná část minisérie o Ivetě Bartošové. Je to část, která je o odhodlání bojovat o vlastní důstojnost, o tom bojovat, o to být matkou, mimořádně silný příběh, citlivě odvedený. Zároveň jsme k tomu připravili dokumentární sérii o popkultuře nebo populární hudbě 80., 90. a 0. let přes Ivetu Bartošovou. To znamená, jaké to bylo stát se hvězdou v 80., jaké to bylo si s tím poradit v 90., kdy se ten svět změnil a najednou Iveta konkurovala Madoně, Michaelovi Jacksonovi. Jaký to bylo na začátku nového tisíciletí. Čili to je takový balík věcí, kdy se k Ivetě chcem vrátit a chcem vlastně tu situaci se vrátit a zkusit se vrátit do vlastních vzpomínek, jak jsme to tehdy vyhodnocovali. Zároveň máme roztočené věci, které včas
Odhalíme. Ještě nemůžete říct. Čas odhalíme, ale dost se na to těším, protože jsou to prazentní tituly, které myslím, že si o pozornost umějí říct. No a doděláváme druhou řadu Krále Šumavy. Mm-hmm. Michale, vy máte vliv i na práci se scenáristou vlastně a jakou část toho příběhu budete vyprávět, protože když vezmeme metodu Markovič, tak způsobu, jak na to scenaristicky nahlédnout a jaký příběh vlastně vyprávět je několik. Tak vy vlastně nad tím sedíte a říkáte si, pojďme zmínit tady tu linku, která třeba není úplně prvoplánová. Je to tak, dokonce tato rozvaha je vlastně nejdůležitější v té práci, co děláme, protože zrovna u metody Markovič bychom mohli vyprávět příběh Ladislava Hojera. Uh-huh. A to v žádném případě nechcem. Uh-huh. A to je to rozhodnutí, které děláte na začátku. Jestli jste viděli Dámera, tak to je vlastně jako pro nás neakceptovatelný přístup. Nechcem vyprávět příběh zločince. A to je rozhodnutí, které je naše, že ve chvíli, kdy jdem vyprávět příběh nějakého zločinu, tak nás na tom zajímá to, co na té celé věci je pozitivní. To znamená, jakým způsobem byl odhalen, jakým způsobem na to reagoval systém, že přišel spravedlivý trest, že tohle to všechno na začátku u té látky se rozhodujeme. Museli jsme se rozhodnout, proč jdeme vyprávět Ivetu Bartošovou. To je šíleně důležitý, že se domluvíte s rodinou, že máte souhlasy, že o té postavě chcete vědět, čím si prošla. Čili tohle to všechno se děje na začátku právě ve spolupráci se scénáristy, ve spolupráci s producenty. Mně se líbí, že vlastně to popisujete tak, že si uvědomujete tu moc a tu váhu vlastně toho vyprávění příběhu, že tím jde v podstatě to Česko vzdělávat nebo vlastně ukazovat jako jiné přístupy. Já moc nemám rád vzdělávat, nebo ukazovat, ale mám rád zastávat se. Uh-huh. Protože zastání, televize má poskytovat zastání lidem, divákům. Speciálně Nova to 30 let dělá, že se zastává, i snídaně se zastává všech, kteří ráno musí vstávat a probouzí se do tmy. Bojujeme tady o vás, každé ráno za vás. A rozsvítí se, a já to znám, když jste doma v tichu, zvláště když je tam takhle šero a zapnete si snídaně, tak se vám ten den rozsvítí, ale byly to publicistické pořady na vlastní oči, jsou to televizní noviny každý den, televize na vaší straně, takže i ty látky, které volíme, tak to, jak říkám, že se mají týkat diváků, znamená, že se jich mají zastat v nějaké situaci, kterou žijí, s kterou si nevědí pomoc. Oba jste děti ulice, tak víte, jak silný aspekt ulice má, kdy se zastává lidí v situaci, která je těžká a zároveň ulice nabízí řešení, které je pro diváky dosažitelný. To říká ředitel vývoje Michal Reitler. Michale, moc díky za návštěvu. Děkuju pěkně.